večer divákům České televize. Zdravím i vás a děkuju, že jste vážili cestu do pražské La Fabriky. Asi se úplně nespletu, když řeknu, že každý, jak tady sedíte, máte nějakou oblíbenou kapelu, na žánru nezáleží. Jenomže co my o kapelách vlastně víme, když v nich nejsme? Co dělají, když se na ně nedíváme? Nejenom o kapelách, ale i o jednom muzikantovi, který nás sice opustil, ale jako by tady s námi byl, bude dnešní výborná show. No a mým prvním hostem je muzikant, kapelník skupiny Jelen, Jindra Polák. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Ještě pořád platí, že největší trapas v tvém životě bylo tvoje solo na trombon? Je pravda, že jsme se neviděli dlouho, ale nestalo se nic, co by tohleto trumflo. A co se to jako dělo? Rodiče se rozhodli, že je dobrý nápad dát mě do lidové školy umění, což se dlouhodobě potvrdilo, ale krátkodobě museli snášet to, že jsem doma cvičil na trombon. A tato vzpomínka je taková jedna z těch prvních, kdy vlastně na přehrávce jsem dostal jako nějaký part, který jsem měl hrát. A stalo se, že jsem si nějakou dobu předtím zlomil nohu, měl jsem sádru a jak jsem stál tam, a tam takhle byli ty rodiče, tak to bylo jako tady zhruba, tak jsem vzal ten trombon a jak jsem byl nervózní, tak všechny ten třas z toho těla se přenes do té sádry na tom podpatku. A já jsem stál, snažil jsem se hrát, což samo o sobě na ten trombon není žádný velký vítězství a to mi takhle dala noha. A to mi nepřidalo. Takže je to takový, možná to nebyl největší trapas, ale je to jako takový největší trauma muzikantský. Jasně, ale zase není divu, protože pochopila jsem, že ty jsi z muzikantské rodiny, takže že tě rodiče dali do lidové školy umění, nic divného. Babička byla operní pěvkyně, že jo? Je to tak, byla operní pěvkyně, ona teda měla normálně vystudovaný operní zpěv, ale propadla operetě, milovala operetu a dokonce vlastně hned po tom, co skončila školu, tak dostala angažmá na fidlovačce, kde ovšem bohužel potom kvůli režimu musela skončit, protože odmítla spolupracovat, odmítla vstoupit do strany a už se vlastně v divadle nechytla, takže od té doby zpívala v Jakobském sboru a zpívala na pohřbech v krematoriích. Někdo tam zpívat musí a někdy se tam zpívají docela hezké věci. Mm-hmm. Byl jsi někdy s babičkou v práci? Já jsem trávil svoje dětství na kůru v krematoriích. Ne, ale opravdu, jak je v Kolejově ta scéna, kdy on je v těch strašnicích, tak to je moje dětství. Já na tomhle kůru jsem strávil dětství. Přímo na tomhle kůru? Ve Strašnicích a v Příbrami. A taky si pohřbíval kašpárka do krabice od mod. Jednou jsem hodil vlašťovku mezi pozůstalí. A pak si vždycky vzpomínám, že jsem měl takový ty tendence líst přes to zábrali a koukat dolů a babička jak zpívala, tak skopávala dolů, abych nepřepadl. A zpíval jsi někdy taky? No jasně. Jakože oni zpívali a ty si taky zpíval? No. A to bylo hodně v tom sboru a tam zase babička stála vedle mě a já jsem měl, ještě jak jsem nebyl přemutovaný, tak jsem měl ten jako hodně výrazný hlásek a už tenkrát jsem zpíval s radostí, tak tam zase jako jak zpívala, tak když to bylo moc, takhle dávala ruku a ucpávala mi pusu. Ale víš, co je na tom hezký? Že ta radost jako nezmizela. Kdy ty jsi si tu kapelu vlastně založil? První kapelu? Tak já jsem vlastně někdy ve 14 letech jsem objevil rockovou muziku a rozhodl jsem se, že teda chci psát vlastní písničky a pak to tak nějak postupně šlo. Já si myslím, že někde kolem těch 15-16 let byly ty první kapely, takový ty úplně jako první pokusy. A to nebyl Jelen ještě? Ne, Jelen přišel hodně později. To byl takový koloušek zatím. To byl takový ještě nenarozený koloušek, tak se tam jako... Víš, ty jsi tady proto, aby my jsme se do těch kapel dovnitř trošku dostali. Aby jsme tomu mechanismu porozuměli, aby my jsme věděli, co vy děláte, když se na vás nikdo nedívá. Jo? Mm-hmm. Ale o nějaký regulérní kapele se dá mluvit až s Jelenem u tebe? Já jsem předtím měl samozřejmě kapely, které už vystupovaly. Já jsem jednak jsem hrával, zpíval jsem s kapelou Dobrohoš, což byla taková legendární kapela, kterou vedl Václav Veselý, který bohužel letos umřel. A to byla taková velká škola, protože tam jsem ještě zpíval Franta Segra do svýho času a tak spousta skvělých muzikantů. To byla dobrá parta. Takže to byla skvělá parta a jako hodně jsem se tam toho naučil. A pak jsem měl nějaký svoje kapely, vlastně před Jelenem byla kapela Krivohlavy, o který nikdo nikdy neslyšel.
ale která už jako vlastně tam byly zárodky, už jsme hráli některé písničky, které teď hrajeme s Jelenem a už jsme vyhrávali nějaký okresní kola, porty a tak, takže to bylo takový, jakože postupně se to tam blížilo, ale až s Jelenem to vypuklo naplno. Kolik zaměstnání si vystřídal, než jsi se začal živit muzikou? Tak, pracoval jsem ve firmě, která prodávala databáze, to byl takový můj začátek. Pak jsem pracoval v internetové kavárně, to už asi dneska nikdo nepamatuje, co je. Prodával jsem křišťálové skleničky. Zajímavé. Dělal jsem v hospodě samozřejmě a pak jsem dlouho dělal grafika. Už jako člověk tlačí na tu pilu a říká si, teď už se to blíží, teď už se to určitě zlomí, teď už se tou muzikou budu živit? A nebo to tak jako nechával si tomu volný průběh a říkal si, no tak ono to jak dopadne? No u mě to spíš bylo takový, ještě to nevzdám, ještě to nevzdám, ještě to nevzdám. Komu jste dělali před kapelu? Hráli jsme před Debí, hráli jsme před Druhou trávou, hráli jsme před kapelou mýho bráchy, Vintage Wine. To byly naše první koncerty ve Vagonu. Teď určitě zapomenu na něco úplně zásadního, ale hráli jsme vlastně jako předkapa na turné s Divokým Billem. To byl takový největší na začátku náš úspěch a to bylo to, co nás tenkrát katapultovalo, nastartovalo. Já se na to ptám proto, že vy jste potom, když už jste teda byli nastartovaní, už jste se tím živili, získali jako předkapelu nějakou kapelu Benjis, nějakého Davida Stypky. Je to tak, že jo? Je to tak. Bylo to zjevení, když jsi je slyšel poprvé? Pro mě to bylo velký zjevení, no. Co v něm malej kluk probrečí strašnou spoustu nocí. Protože vlastně já jsem Davida poznal, protože přišel ke stejnému labelu, kterýho jsme my. A protože to je malý rodinný vydavatelství, vlastně Martin Červinka to vede, Martin Ledvina, producent, spolupracuje, to je vlastně víceméně všechno. Tak jsme se bavili, mi říká, hele, máme tady takového kluka, teď máme nějaký písničky, pojď si to poslechnout, jenom schválně, víš, co se děje. A to bylo úplný zjevení, no. Ale v čem? Některé kapely fungují skvěle a některé fungují jako organismus, jo. A tohleto jako pozorovat kluky s Davidem, jak hrajou na sebe, jak reagujou, jak jsou zžitý, to byl prostě level, který se nevidí normálně. Jo. Vy jste byli s Davidem Stypkou kamarádi, můžu to říct? Určitě. A když odešel, tak ty si napsal píseň, Rozlučková se jmenuje, že jo? To není rozlučková ve smyslu rozlučková s Davidem, o tom, že nás opustil David, ale ta písnička vznikla vlastně potom, co skončilo naše společné turné, který pro nás bylo jedno z nejhezčích období toho muzikantského života. A bylo to takové rozloučení s tím turné. Vlastně byla to písnička o tom, jaký to je, když to turné se chýlí ke konci a člověk vlastně se z toho uzavřeného světa musí zase jako probudit, vystřízlivět a vrátit se zpátky na zem a do toho reálného života, kde si sám musí jako třeba občas najíst a sám si jako připravit jídlo a sám si třeba jako, nevím, koupit novou zubní pastu a tak. A ty si řekl vystřízlivět? Říkal jsem vystřízlivět, no. To znamená, že to, že ty kapely kalí, to je pravda. Tak myslel jsem samozřejmě i to duševní vystřízlivění, to pardon. psychický, ale samozřejmě, že se na turné pilo. Jsou někde zaznamenané ty vaše společné džemy, třeba po koncertě? Nevím, jestli zaplať pámu nebo bohužel, ale ano. No a kdybych jako se chtěla podívat, protože tam prý bylo jako extrémně veselo v tom zákulisí, jo? Ale že se tam hrály i hry. Já bych se ráda naučila nějakou novou muzikantskou hru, kterou jsem ještě nehrála. Co si tak jako můžu představit, že se tam dělo? Tak speciálně na tom turné, kdy jsme jeli s Davidem a s klukama, tak to bylo hlavně o muzice, protože s ním bylo všechno o muzice. A bylo to tak, že když skončil koncert, tak jsme se přesunuli na hotel a tam se pokračovalo víceméně. No. Samozřejmě se popíjelo, samozřejmě se povídalo, zpívalo a bylo to čím dál hlasitější. Některý, myslím, lidi z těch hotelů na to do dneška vzpomínají, nevím, jestli s láskou. Jako dá se zaslechnout jako něco, co je zárodek budoucí skladby, nebo už je to jenom kalba za doprovodu kytar a bušení prostě paličkami do pohovky? Tam se džemovalo. Džemování v Davidovo podání znamená, že se furt vymýšlely texty. Furt se zpívalo o něčem, co se dělo tady, co se dělo předtím. A zatímco my jsme všichni jako jenom vymýšleli ty texty, aby jsme se pobavili a dělali jsme srandičky a nějak si to rýmovalo, tak ten David
to dělal taky, ale vždycky v tom byl nějaký přesah. Vždycky v tom byl příběh, vždycky v tom bylo jako drama, nějaký s Davidem to bylo jako hodně vždycky drama, ty věci. A vždycky to bylo jako hluboký, vždycky. Jo. Ale vlastně to vždycky bylo dobrý. Ten přístup k tomu byl úplně jiný, David byl opravdu jako básník. Jo. Takže on zpíval ty básně. Já jsem měl vždycky o těch textech, že člověk zachytí tu emoci, můj přístup byl vždycky zjednodušovat, vyhazovat zbytečné věci, když to on se nebál těch květnatých věcí v kontrastu s těma jednoduchýma a jsem tam šoupnout i třeba to sprostý slovo, když to dávalo smysl a tak, takže byl to úplně jiný level, to bylo opravdu jako poezie. Tak já v těch textech ještě s dovolením zůstanu a pozvu k nám dalšího textaře. Jindra Polák. Děkuji. A dalším hostem je básník a performer Petr Soukup. Dobrý večer. Zdravím. Vy dva se znáte? Teď jsme se seznámili. Aha, my jsme tady načali docela zajímavou kapitolu textování. Ano. Vy jste textář, Ano. Děláte taky slam poetry, stand-up comedy, všechny tyhle ty těžký žánry. Dá se říct ano. A s Davidem Stypkou jste se potkali kde? Někde na nějakém koncertě, on ke mně přiběhl, on tam měl koncert a já jsem vůbec netušil, že on mě zná. A přiběh za mnou s tím, že zná moje básničky, že se u toho chechtá a že bych chtěl mít moje knížky. A za chvíli začal jeho koncert a já jsem jel zatím domů a na ten koncert jsem se vykašlal a přivezl jsem mu ty knížky. Krásný koncert to byl, jsem mu říkal. Jasně. Takže jste... Hrozně se to povedlo, opravdu výborný. Jo. Ale že to je takhle normálně v soukromém životě, nebo jenom jako... Já musím lhát hodně, protože jinak bych byl dávno ve vězení. Můžete mi to nějak vysvětlit? Radši ne. Já teď jste jako... Ne, jako... teď jsem po dlouhý době lhal v tenhle moment. Lhal jsem, že lžu často. Lžu občas jako každej. Já, dobře, fajn. Já se ještě zastavím u vašeho přátelství s Davidem Stypkou, ano. Protože k němu to tak nějak pomalu začíná směřovat. Jak dobrý jste byli kamarádi? My jsme byli velmi dobří kamarádi přes internet. A bohužel jsme se neviděli tak často, jak bychom chtěli, protože každou chvíli byl každej někde jinde. Nicméně, já když jsem se díval i na film, který o něm vzniknul, tak jsem si tam uvědomil tu věc, že opravdu to byl člověk, u kterého jste velmi rychle zjistili, že mu můžete říct cokoliv. Cokoliv. On lidma nepohrdal. Já se pohádám v hospodě, ještě než tam vejdu, tak už na ty lidi křičím. Protože jsem cholerický. On byl jako taky bon vivant docela velký, že jo, taky se uměl naštvat. Ale mně se to na něm strašně líbilo, já jsem se od něj učil jako mít porozumění pro lidi, s kterými asi nerozumím. Rozumím. Vy jste se, ale já jsem teda měla dojem, že jste se potkali někde na slam poetry, nebo na nějaký takovýhle, nebo na stand-up comedy, nebo na nějaký takový těžký disciplíně. Ne, na něčem takovým. On dělal slam poetry, já jsem to nedělal v životě. Já mám literární stand-up a jmenuje se to, jak se tomu říká, stand-up poetry. Takhle se to jmenuje. Protože slam poetry je to, že vezmete mikrofon, naběhnete na pódiu a improvizujete no. A opravdu jedete jak samopal. Jo? A to, co mám já, tak je vlastně většina toho připravená dopředu. Máte tady něco sebou? Helejte, já jsem takový, já si nepamatuju nic 5 vteřin dozadu. Opravdu. Vy napíšete tuny básní a ano. Nic z toho si nepamatujete. Já musím mít všechno všude napsaný, proto já jsem chtěl být herec a nemůžu, takže mám svůj program a jezdím s tím po Česku a takhle držím v ruce scénář a když potřebuji, tak se do něj podívám. No a kde ho máte? Já jsem ho před chvílí v zákulisí rozstřihal na kousky. Počkejte, není to moc malý scénář? Ne, to docela stačí. To je jedna báseň. Jedna báseň. To je scénář jedna báseň. To je každý můj scénář je jedna báseň. Já přijedu kamkoliv, řeknu jednu báseň, lidi zaplatí 3 kila, krát 100, já jdu domů. Mm-hmm. Tak Vy to děláte taky tak, ne? Tak podobně. Akorát je nás na to víc trochu. Tak ukažte, jestli to za ty 3 kila stojí teda. Stojí.
Život dítěte ve svobodné zemi. Venku jsou jahody, maliny, borůvky, dokonce i ostružiny. Jen mě šouply do družiny. Zatleskáme dětem. Je fakt, že vy těch textů máte jako poměrně širokou škálu. Jsem se dívala na ty vaše webové stránky a některé jsou takové jako erotické, až řekla bych obscénní teda. Ano. A teď si říkám, když ten kluk tak dobře píše, tak proč má zapotřebí psát i tohle? To je velmi jednoduchý. Začínal jsem tím, že jsem psal básničky vlastně jenom jako exibici slov, že to nemělo v podstatě vůbec žádný jako význam a jenom se mi líbilo si s těmi slovy hrát. Potom jsem si řekl, nejspíš si básník, ve škole jako elektrikář, protože co má člověk dělat ve škole jako elektrikář, tak si musí něco psát, protože je tam nuda. A pak jsem si říkal, to bych chtělo, aby si psal i něco hodnotného, což jsem psal. A nechápal jsem, proč mám neustále deprese, proč beru tolik prášku, je mi furt tak špatně, proč mi přestává fungovat celý kompletně tělo. A pak jsem zjistil, že nepíšu všechno, co chci, že jsem člověk, který má pudy a že nehodlám ten svět jako dělat jenom krásným a že je nádherný psát, co si člověk opravdu myslí. Proto píšu básničky pro děti, docela hodně, potom píšu pro dospělí, pro nějaký čuňata, těch je hodně. A pak, když zavolá zpěvačka, zpěvák a já mám toho člověka rád, rozumíme si, tak rád pomůžu s textem. Teďka vydal Roman Holý desku a je tam spousta vašich textů, Ano. jsou krásný. Děkuju. Textoval jste pro Lucku Bílou, pro Abraxas. Když se takhle pohybujete v tom hudebním světě, co byste mi jako o těch lidech řekl? Když se na to díváte zvenku. Ano, já bych je všechny vzal, svázal, zamknul do sklepa a sežral ty klíče. Protože textař je v hudbě, ty to víš dobře, na chvostu. To znamená, vy jste úplně na začátku toho, když to vzniká. Někdo vám zavolá, někdo strašně moc chce texty. Tak ho jdete napsat, píšete to 6-9 hodin, aspoň teda já, protože nic moc. A promiňte, já jsem se potřeboval dneska taky zasmát. A když to odevzdám, tak mi ten člověk napíše, že si spíš představoval něco jiného. V ten moment já už si hledám, kam chodí jeho děti do školy a ty unáší. Jo? A pak to pokračuje dál a když se shodneme na tom textu, tak je to krásný, ten člověk, když to naspívá, no tak to je zázrak, když to někde vyjde a je tam dobrá produkce, tak to už jako neuvěřitelný, když se to líbí lidem a hraje se, tak je to super, jo? Jo. A přibližně 3 až 4 roky potom, co to člověk píše, tak mu přijdou nějaký peníze. Dobře, a když se budeme bavit o Davidovi Stypkovi a o tom, jak se vám líbily jeho texty, Velmi. Já jsem opravdu přesvědčený, nechci nikoho urazit, možná si to tady vyříkáme dneska. Já si pořád myslím, že jeho rodiče jsou David Koller a Vlasta Redl. a víte, že to fyzicky není úplně možný, jo? Já myslím, že dneska už jo. Když jsem to slyšel poprvé, tak nejdřív jsem se posadil na zadek z toho přenádherného hlasu, protože byl charismatický a byl to opravdu chlapský hlas. Já mám hlas jako 5letý kluk, jak hurvínek, jo. A hrozně jsem to záviděl, ale v dobrým. No a pak, když jsem se zaposlouchal do těch textů, že to opravdu byly texty za něj, že tam občas kašle na rýmy, stejně jako to dělali Buty a tedy, tak já jsem mu to vlastně opravdu v dobrém záviděl. Petr Soukup. A dovolte mi pozvat paní Marii Stypkovou a režiséra Dana Svátka. Dobrý večer, Marie. Dobrý večer. Dobrý večer, Dana. Čau. Vtipný jste byli. Pardon, dobrý den. V kinech už je film Neboj, dýchej, čaruj. Film připomíná Davida Stypku. Co vy vlastně víte, Dané, jako režisér převážně hraných filmů, nebo co jste věděl o světě kapel? Moc ne, já jsem vlastně do toho světa pronikl až teď.
A ten důvod byl, protože já jsem chtěl poznat Davida, my jsme se znali trošku, ale vlastně jsem o něm nic nevěděl. Takže ten důvod, proč jsme natočili film, je možná v tom, že jsem chtěl poznat Davida a oklikou jsem poznal trošku ten svět těch muzikantů, který je úplně takový, jakože tomu vůbec nerozumím. Já jsem si právě myslela, že se tady doberu nějakého většího poznání. Marie, když za váma přišel Dan, že bude o vašem synovi točit film, Tak já jsem byla úplně nadšená, protože Dan mě pozval do Lucerny na premiéru Zápisník alkoholičky a já jsem se strašně divila, proč mě tam zve. A on, že je v tom filmu Davidková píseň Neboj. A já jsem teda po tom představení jdu k němu a říkám, dobrý den, já jsem Stypková. A on, čau! A od té doby jsme nerozluční kamarádi a prostě on byl tak bezprostřední, takže tím chci říct, že i tím, že znám ty jeho filmy, které mají i duchovní rozměr. Měla jsem z toho strašnou radost, že chci natočit o mém synovi dokument a byla to pro mě obrovská čest, takže já jsem neváhala ani vteřinu a David zpívá v jedné písničce, kterou napsal někdy v 21, Osudová, která je taková hodně známá, abych tady po sobě zbyl. A já si myslím, že teď i těmi podstami, kterých bylo 5 vyprodaných koncertů. Vyšla mu druhá posmrtná deska v listopadu a teď Dan to završil tím, že prostě o něm natočil dokument a že ten Davidek to opravdu po sobě zbyl a že to bude tady už navždy a bude to hlavně pro jeho malé děti. Teď už jsou větší, ale když prostě zemřel, tak byli opravdu malé, no. on vás, pan režisér, prý málem utopil během natáčení dokumentu. Ano, my jsme to nevěděli, Dan to říká často, prostě, že nás spojila i Česká Kanada, což je takové území pod Jindřichovým Hradcem, kde my máme na Novém Světě, se to jmenuje, to je taková osada chalupu. A já, když jsme tam chtěli točit, tady v této lokaci, tak já jsem husa vymyslela, že prostě vememe, někde si půjčíme lodičku a že teda uděláme na tom rybníku zvůle. To byl tvůj nápad. Aha. Můj nápad. Ale byla taková zima, že já jsem si myslela, že štáb teda od toho, jak si odstoupil od tohoto záměru. No a oni mě najednou volají, že lodička připravená. A teď si představte, to byla taková malá lodička, taková bárka, jo. Pramice. Nebo něco v tom duchu. A teď vzadu seděl zvukař s mikrofonem na té tyčce. Uprostřed seděl Dan jako režisér, vedle něho seděl kameraman s tou trojnožkou, s tím stativem, na kterém měl tu kameru, a vpředu já. A při jakémkoliv sebemenším pohybu jsme se topili. A to bylo prostě šílené. Já jsem různě vykřikovala, jako pomoc a tak dále. No a potom, protože kameraman druhý stál na břehu, tak jsme si říkali, že byl strašný vítr. Jsme si říkali, že nemůžeme to točit u toho břehu. Takže oni, ty chlapi, vzali ty pádla a šíleným tempem dopádlovali do prostřed toho rybníku. A jakože klápka točíme, jenomže my jsme byli ve 2 vteřinách zpátky u toho břehu, protože ten vítr nás tam zpátky zánes úplně na to přesné místo stejné, z kterého jsme vyjeli. S kolika lidmi jste se, Dane, seznámil? Protože v tom dokumentu se taky praví, že vlastně David Stypka byl se všema kamarád. No před kamerou jich bylo ve finále 70. To je dobrý mít 70 nejlepších kamarádů, že jo? Byli to vlastně jako lidi, kteří prošli jeho životem, který byli jemu jako nejblíž. A samozřejmě rodina, Maruška na prvním místě, ségra Petra, Katka Březinová jako partnerka, kamarádi z Frýdku Místku a kolegové, včetně tady kluků, kamarádi. Podíváme se na jednu vzpomínku jednoho člena kapely.
Ta mě teda hodně baví, protože o Davidovi říká hodně. Zapomeneš na strachy taky. Pozvali mě, že jdu zadžemovat. A bylo tam třeba 6 basáků. Říkám, ty to je náhoda, co tu děláš? No tady dneska jam, tak super. Já jsem vůbec nevěděl, že on to tak postavil. A on to nechtěl David říkat. On to nechtěl říkat, že to je jako konkurs. Oni mě vlastně si se mnou hráli a on se mi tak jako smál, že to bylo dobrý. A říkám, ty super jam, díky a čau a zmizel jsem. A on na druhý den volal, že mě jako berou. A říkám, jako na co, vole? Nebo kam mi berete, vole? No do kapely, vole, v kolik přijedeš? On byl fakt jako ohleduplnej kluk, že jo? Tamhle se někdo směje, ten si to nemyslí, jo? Ne, tak mě dělal samý lumpárny, že jo, strašný, takže, no, já jsem měl stand-up v Ostravě, byli jsme tam s Jirkou Vidasovem, ten mě doprovázel na klávesi a přišel tam David a my jsme ho poprosili, jestli by zaspíval jednu písničku. A David už tehdy byl nemocnej, byl pohublej a nebylo mu dobře a v první řadě tam takhle seděl mezi těma holkama, teď mě tek po zádech, protože říkám, jemu je špatně, tak to je prostě v háji. Ještě když na něj celou dobu koukáte. A nakonec přišel ten moment, on přišel a naprosto skvěle tu písničku dal. My jsme z toho byli úplně hotoví. Sešel z pódia a zase byl v téhletý fázi a skončilo to, já jdu za ním a říkám, Davide, proč jsi mi neřekl, že ti je špatně, měl jsi být doma. On říkal, ne, mě je dobře, Petře, ale já jsem se za tebe tak styděl. To je David v kostce, jako no. No můžete klidně přidat ještě pár historek, jo? Tohle zní dobře. Jako Můžu říct ještě Ne, jednu? prosím tě, ne. Já jsem měl Ty jsi takovou hodně rozmluvu. střihal, viď? Jako, ano, u tebe jsem musel, protože to jsou věci, které se nedají použít. A měli jsme takovou rozmluvu s Peťou teďka předtím, že jsou věci, které prostě v televizi asi jako nemůžou zaznít, i když se týkají Davida. To je pravda. A, Něco slušného. nevím, No to jestli- nemám. To Kde mám si něco slušného? Jo, takhle. Vlastně jedno z našich posledních setkání s Davidem proběhlo v Praze v kavárně Nona. Jsem seděl a čekal jsem na něj. A takhle tam vysedávám a nějaký kamarád mi napsal, přestaň už pracovat a přijď za náma. A jak jsem měl otevřený ten notebook v té kavárně, jak jsem říkal, počkej, a našel jsem tam nějakou fotografii, jak to říct, mnoha lidí, kteří nebyli oblečení. A takhle jsem si to jako vyfotil, že to pošlu tomu kamarádovi, bych mu dal, nebo že momentálně nepracuju, že jsem v kavárně a chovám se jako přirozeně jako každej tam. A já jsem nevěděl, že v té Noně jsou takový široký sloupy, který se dají obejít. A seděl jsem téměř v rohu. Jenže David to obešel a přišel za mnou ze zadu a ve chvíli, kdy jsem to fotil a myslíte si, že jste v bezpečí, tak mi jenom takhle sáhl na rameno, to bylo celý. Já jsem se jel potom převlíct. Ale on mi k tomu ještě řekl, místo toho, abys to dělal, tak na to čumíš. Dobře, všichni máme mobily a v mobilech máme fotky, máme tam videa a to jsou naše vzpomínky. A jakého z typku jeden každý, jak tady sedíte, máte v mobilu? Já tam mám asi 2000 jeho fotek. A už během toho natáčení taky samozřejmě, že jsem měla jeho fotky z dětství a tak, kde byl strašně krásný miminko, ale pak mi strašně moc fanoušků posílalo fotky a videa, takže já jsem to vlastně od začátku po tom jeho odchodu shromažďovala, čímž jsem posléze udělala radost Danovi, protože jsem mu je takhle nasáčkovala jako... A když něco hledal, tak on to měl v minutě ode mě, jo. To je pravda. To prostě, takže ze mě udělal takzvanou executive producer Ano. a on nemohl uvěřit tomu, jak může stará bába jakože tak rychle pracovat a tak jakože... A o kom mluvíš? O sobě, no. Takže já miluju třeba ten plakát, který je k tomu filmu. To je krásná fotka, jen tak To je mimochodem. nádherný, to se Danovi fakt povedlo. To jsem nedělal já. Ale já mám hlavně teda konverzaci s Davidem
kdy jsme se domluvali na tom, že se právě potkáme v České Kanadě, nebo že spolu uděláme zápisník alkoholičky, kde vlastně David měl dělat hudbu, k tomu bohužel nedošlo. Co má v mobilu? Hele, jedna z nejkrásnějších fotek je, my jsme byli, já a David, u Evy Farný doma, měli jsme napsat text. Eva, 9. měsíc, a odjela na koncert a nechala nás u sebe v baráku. Nevím, jestli to byl nejlepší nápad. My jsme si pak házeli s andělama třeba, nebo tak. Vojna nám tam dala nějakou flašu vína, která tam byla několikrát. A my jsme to vypili. Moment, ona vám dala několik lahví vína, překládám, jo? Ano, v Dobrý, podstatě, děkuji. tak. A my jsme to nějakým omylem jako vypili a Eva přijela v 1 ráno, kluci, vezu vám pizzu, bude sranda, co jste napsali? Tak my jsme leželi na zemi úplně kantáre a druhý den nás Eva, jenom smutná, že jsme neudělali vůbec nic, tak nás vezla na vlak a já mám jenom nádhernou fotku z toho nádraží, kdy takhle sebe fotím a za mnou je ten David a říkám, Davide, můžu se vyfotit s tebou? Jasně, a on si stoup zády. Já jsem jako hroznej v tom, že já jsem ten člověk, co jako nefotí a netočí. Já prostě, když věci prožívám, tak mě nenapadne ten telefon vzít, ale samozřejmě se ke mně dostanou potom ty videa. A já mám svoje oblíbené video, který jsem Danovi taky posílal a mám Davida Stypku pijícího, jamujícího, zpívajícího a to je takový, jak já ho mám jako v té hlavě, no. Je to tam, je to ve filmu. Já bych hrozně ráda věděla, co se teda děje v tom backstage, protože tamhle z Jindry jsem to úplně nedostala, on byl takový obecnej. Já jsem si vzpomněl na jednu historku, která se mi hrozně líbí, která se mi vždycky jako vybaví, když jsme byli vlastně na tom společném turné a znali jsme se chvilku a hráli jsme, tak vlastně první taková velká party na pokoji hotelovém byla v Brně, v hotelu. A my už jsme tam byli, David přišel trošku později a tak my jsme v té době už byli takový rozjetý, speciálně některý kluci. A máme takovou jako legraci. Jednak máme kamaráda, který tak jako rád vysazuje dveře. Jo, a má na to takový talent, že on jako jde a jak projde kolem těch dveří, jak mu zůstanou v ruce někde jako položí, takže jak David šel, tak byla takhle ta cesta z těch vysazených dveří. A když přišel ten pokoj, tak vlastně tam probíhaly takové legrace, že se jako odpojovaly televize a dělalo se jako, že se hází z okna. Jo. Protože rock'n'roll. A David akorát přišel a ty kluci zrovna takhle stáli tu v obří televizi a teď jako něco tam, a ty tam byl halas, blázinec a oni to tak jako hezky udělali, že to vypadalo, že ji fakt vedli z toho okna a schovali ji za tu záclonu a to bylo vlastně jedinkrát, co jsem viděl Davida překvapenýho, protože to asi jako nečekal, že takovýhle věci se s náma dějou, jak my jsme ty folkáči. A to tam jako stál v těch dveřích a říkal, no, pičo, tak to je rock'n'roll. Další docela zajímavá věc okolo těch kapel jsou faninky a fanoušci. Ale v případě teda Davida Stypky asi faninky, že jo? Co jsi říkal, Maruško? Maruška říkala, řekni to. Ale co? Ještě ty babi na něho lepili. Tak to řekněte vy. Já mám říct, že Neříkej. Ty se ale víš. Fakt dáváš. tak to já to neřeknu. Tak se jak malý nebo co? Tak řekni něco podobného. Pane režisére. David měl neuvěřitelný charisma, měl kouzelný hlas, texty, které prostě jdou do morku kostí a já myslím, že to s těma holkama muselo neuvěřitelně cvičit. Teda. A tak se to prostě nějak jako projevovalo. No. Takhle, víte něco? To bylo dobrý. Dobře, pánové, jak se projevují faninky? Takový ty ortodoxní. U nás je to takový, že třeba nám vozejí bábovky. No. Vy nejste moc arakajní teda, čo? Ne, tak to je taková otázka, na kterou se jako špatně odpovídá, protože jako házet všechny faninky do jednoho pytle je složitý. Já jsem se bavila o těch ortodoxních, jo? No a ty ortodoxní, ty za námi jezdí a vozejí nám ty buchty a nakreslejí si na trička ty věci a tak, no. Takže to je tak jako, to jsou ty naše nejortodoxnější, ale jednou nám třeba přistála na pódiu podprsenka
Jenom jednou. Ale pak bohužel ta slečna přišla, jestli bychom ji mohli vrátit, že je moc drahá. Takže jsem pojal podezření, že ten rock'n'roll už není co bejval. Pamatuju si, jak v Olomouci mi třeba na hlavu přiletěly bombardáky, ale fakt obrovský, jo. Ty byly... A 2 holky tam byly podepsané na tom, to bylo krásný. Ale já mám 2 druhy faninek a to, co je ta jako mladá generace, jakože generace Z a Alfa, tak ty přijdou po vystoupení a jestli bych podepsal knížku a popovídáme si jak klid. A potom já teda třeštím oči a na mě fakt jako chodí docela i holky 65+. A ty mě tahají na bar. A co tam řešíte? To já si nepamatuju. Dobře. Ale chodím na terapie 10 let a nic to na mě nezanechalo. Marie, jak to vypadalo, když přišly holky s takovým tím, bude David ven? Na Gimplu. To byla asi největší éra, kdy mi moje spolužačky, jejíž dcery, chodili s tím Davídkem na ten Gimpl do třídy, mě potkávali a říkali, vy jste nám teda dali. Oni tak milovali toho Davida, prostě páchali sebevraždy až. I když třeba měl jednou 130 kilo, tak ty báby mu stejně nedali pokoj, jo. A teď si vemte, že i v tom filmu to zazní, že oni z něho dělají takového jako trochu, můžu to říct, No. děvkaře, ale přitom za to mohly ty ženské. Protože prostě když ženská nechce, že, tak prostě tak nic se neděje, nic se nekoná. Takže oni vlastně ho tak zmanipulovali, že prostě teď z toho leze, že byl nějaký prostě děvkař nebo něco. Každá maminka tohle to musí říct, to je prostě naprosto jasný. A není to pravda. Kdy byla s Davidem největší sranda? Já, když si vlastně jako promítnu ten film, tak já vidím Davida pořád jako vysmátýho, dělajícího nějakou jako legraci ze sebe, z ostatních. Jako jasně, může to být leckdy souvislý s alkoholem a s tou atmosférou jako v backstage po koncertech, ale stejně ho takhle jako vidím. Depresivního vlastně. Jak se vypořádat se ztrátou? My, když jsme se dozvěděli tu jeho diagnózu, tak prostě přestanete žít, jo, jako máma. A strašně se bojíte a to nepřeju nikomu a vlastně to pochopí jenom ten, kdo to zažil, protože to je nezdělitelné. No a potom, když bylo po té operaci a on měl výborné výsledky, tak byl strašně šťastný. To říká Míra, že se s Morou se stalo sluníčko, on si to užíval každý den, prostě byl naprosto uvolněný. Já jsem šťastná, že si tu slávu ještě takhle volně užil, že zpíval v Lucena Music Baru, že si zažil ten aplaus šílený od těch fanoušků, že ještě si užil ten rok prostě, než se to vrátilo. To jako štěstí, po čem toužil, jako vlastně strašně dlouho, třeba 20 let a když se to stane a když odejde vám to dítě, tak já jsem 2 roky ležela a poslouchala jsem takzvané satsangy, což jsou jakoby duchovní guru. Zase mi to David poslal z hůry, jo? To přišlo ke mně samo. A já jsem se musela naučit nemyslet. Musela jsem se naučit dostat se za ty myšlenky, protože myšlenky, to všichni vám řeknou, jsou náš největší nepřítel, že jo, když vám to takhle jako jede v té hlavě a teď se to různě větví a vy máte strašný strach. Takže 2 roky jsem opravdu nežila a ještě chci říct, že 1,5 roku po Davidkově smrti onemocněl na nádor mozku můj manžel, o kterého jsem se 1,5 roku starala a zemřel 2 1/4 roku po Davidkovi, takže musela jsem pochopit, že to tak mělo být, musela jsem pochopit,
že tady měli vyměřenou tu cestu, kterou tady měli být. Věřím v to a že všechno se děje tak, jak má. Mám tady ještě jednoho z typku, když dovolíte. Jo. Právě z filmu Neboj, dýchej, čaruj. Když já jsem procházel nějakou vnitřní krizí, tak on měl ten dár jako to vyřešit, že on byl jako psycholog spousty lidí. On šel napřímo, na blízko. A i to tak sám pojmenovával, že jde rovnou cestou. On vzbuzoval v lidech ten pocit, že jsou jeho nejlepší kamarádi. Jsem potkal spoustu lidí, kteří jako říkali, David je můj nejlepší kamarád. Já myslím, že má každý jinýho Davida. Každý měl toho svýho. Timek byl opravdu tak mimo galakticky lidský, byl neuvěřitelný v tomhletom, tak má každý toho svýho. Já jsem se v tom filmu dozvěděl, že měl David deprese. Pokaždý jsem se s ním všude strašně zasmál a nikdy mi nepřišel jako člověk, který, každý ho poznal jako v jiný situaci. S každým možná, že byl trošku jiný. Ono těch Davidů byla spousta, no. My jsme tím, že jsme byli stejně starí, prošli jsme si v životě strašnou spoustu věcí podobně, ať už tím zaměstnáním, ať už vlastně o spoustě věcí jsme přemýšleli podobně. Vlastně ten nějaký úspěch přišel až v době, kdy už jsme byli starší, kdy už jsme měli ty rodiny, když to tak... Já mám toho Davida takového lidského, dospělého a vlastně i v tom, když se mluví o těch depresích a o tom, tak vlastně to bylo nějaké místo, který jsem znal, ze kterého... že to nebylo tak, že on byl depresivní tím, že se utápí v depresích, ale vlastně tím, že znal všechny ty zákoutí, ty lidské duše a sám si to jako prošel, tak myslím, že tím dokázal mít to obrovské pochopení pro všechny a pro všechno. A jak se říká, nic lidského mu nebylo cizí, protože věděl, že ty démony máme všichni. Jo. A to je vlastně to, jak já ho mám, že to je člověk, který si prošel těma věcma a zůstal sám sebou. No. Já mám toho Davida v textech, že v těch jeho textech je všechno, co chtěl říct. Tam je celý jeho život. Tam je všechno, co prožíval, koho potkal, jaký měl pocity a leckdy jsou tam věci, které jako nedokážeme pochopit, protože předurčovali jeho osud. Myslím si, že dokáže zapůsobit na každého, když ho začne jako vnímat. Každý si tam najde svůj příběh v těch jeho textech. Je něco, co vás překvapilo? Byl moment, kdy jste spatřila svého syna tak, jak jste ho nikdy neviděla? Já myslím, že ne. Ten film je opravdu teda na dřeň. Jsou tam i věci, které se jinde v jiných dokumentech skrývají nebo se o nich nemluví. Ale myslím si, že nakonec z toho ten David vychází stejně dobře i přes to všechno. Já jsem v tomhle opravdu důvěřovala Danovi a představuje v tom dokumentu toho Davida se vším všudy, i s jeho chybami, i s jeho slabostmi a tak dále. Já vám děkuju, že jste přišli. Vážím si tady otevřenosti, vzpomínky, vážím si obrovský síly a rozloučím se tím vlastně, jak se jmenuje film, Neboj, dýchej, čaruj, to platí pro nás, pro všechny, protože ty zázraky asi umíme. Děkuju moc i vám. Mými hosty byly Marie Stypková, Dan Svátek, Petr Soukup a Jindra Polák. A z Výborné show pro dnešek všechno. Děkuju za přízeň, budu se těšit v neděli. Děkuju. Ahoj. Teď děláme ještě fotku.